Ahoj kamarádi, diváci, já vás zdravím na mém kanále, vítám všechny nováčky, ale vítám především všechny, kteří se vrací k mé tvorbě a k dalšímu videu z Diabla 2 a tentokrát za nový charakter a jak jste asi předpokládám poznali, z názvu tohoto videa bude se jednat o naší Cold Sorcererku, kterou si i hned pojmenujeme a bude to asi klasická blizna takzvaně. A bude to samozřejmě letter charakter, protože jsme v hodnocených žebříčcích a záhy si vysvětlíme proč. Takže začneme. Hnedka z kraje samozřejmě vysvětlím, proč jsem zvolil Blizzard Sorcererku, protože jednak je to teda jeden z nejoblíbenějších charakterů jakoby vůbec, jeden samozřejmě z nejsilnějších, to se asi dá předpokládat, protože mágové obecně v podobných hrách bývají nejsilnější, ale tím největším důvodem, proč jsem se rozhodl postavit Blizz Sorcererku, je toto, přátelé. Hrál jsem tak nějak v mezidobí, samozřejmě mezi dalšíma videama, ještě za naší Trapsinku, a čirou náhodou jsem v katakombách opravdu jako zázračně našel svůj první Thunder Charm. Takže škoda, že jste to neviděli na záznamu, protože jsem samozřejmě v té době záznam nepořizoval, takže to je trošičku škoda, ale samozřejmě já osobně jsem velmi nadšen, že jsem ten Thunder Charm konečně našel. A nejenom, že to je Cold Thunder Charm, který se teda pro Blizz Sorcererku samozřejmě hodí, ale ještě navíc, je to téměř perfektní Thunder Charm, protože Thunder Charmy můžou mít ty rezisty elementální od minus 70 do minus 90 a tam ten je minus 71, takže o pouhý 1% perfektní Thunder Charm. A já ho samozřejmě potom budu používat, protože s tím Thunder Charmem vy máte kompletně vyřešeno, protože u toho Thunder Charmu přichází na řadu jedno specifikum, který se týká právě té Blizz Sorcererky, respektive Cold Sorcererky, protože jako jediná Cold Sorcererka má... kde to je? Tady. Má Cold Mastery minus procentuálně rezisty nepřátel. Jinak ty ostatní spely má samozřejmě plus damage, jak vidíte, ale jediný Cold Spells mají enemy Cold Resistance minus procenta. A u toho Thunder Charmu je právě to specifikum, že první, co přichází na řadu, je právě ten Thunder, takže ty rezisty těch nepřátel jsou vždycky pod 100%. A v tu chvíli přichází na řadu ta Cold Mastery, která jim srazí v plný výši ty procenta, který tam máte. Předtím vlastně s Thunder Charmem to fungovalo tak, že každý monstrum, který bylo nad 100%, tak jste mu srazili vlastně jenom pětinu těch rezistů, takže to je docela výrazný. Tak já bych to zbytečně neokecával, tak už se vydáme směrem kupředu, tady na tom asi není nic moc zásadního. Ten začátek bude tak nějak standardní, já až samozřejmě objevím svoje první lokace, první předměty, první levely a tak podobně, tak se podívám pořádně ještě do bedny, protože tam budou nějaký předměty, který si budu moct na tu cestu potom vzít. Takže to samozřejmě uvidíme. A normál průchod vlastně za tu sorcererku není s tím Cold, což by se jako dalo očekávat, ale je to Lightning, protože na Normal a na Nightmare nemají monstra Lightning Immunity a tam ta Lightning Sorcererka vlastně je jedna z nejlepších. Samozřejmě můžete používat i ohnivý kouzla, ale u ohnivých kouzel je maličko problém, že jsou hodně pomalí. Firebally, Firebally, Firewall, Blaze, všechno je to poměrně pomalý a všechno to záleží dost na tom i pohybu vlastně té vaší postavy. Yes, konečně. Takže to není úplně ideální volba, kdežto ten Lightning, ať už jsou to Charged Bolty, ať už je to klasický Lightning nebo Chain Lightning, tak naopak nabízí docela dost prostoru té sorcererce, takže tam se to určitě doporučuje. A já to tak taky udělám. Takže
tady asi v tomhle směru nic neobvyklého, nenormálního. Tak, druhý level a já dám do Vitality první level, protože tam je to fakt bída a začneme teda dělat Charged Bolty. Oni ty Charged Bolty na začátku samozřejmě nejsou žádný velký zázrak, ale postupem času budou určitě dobrý. No, asi bych mohl možná jen tak v rychlosti. Tohle budeme chtít, tohle ne, Xaru možná, Sazaby určitě, Cold Skills výborně, tady máme Stealth, to se pak dá použít, Ancient Splash si taky takhle ukradneme pěkně a Inferno Stride můžeme vzít teoreticky taky. A to je asi tak nějak jako všechno. Uvidíme potom, co tý lučišnici, ale jinak je to asi standardní lore, že jo, chcete samozřejmě spirit, asi obojí, záleží hodně na předmětech, jaký máte štěstí, ale to se uvidí. Tak, já si vezmu pár peněz, takhle, s dovolením. A koupíme si spoustu tady lahviček. Takhle. Takhle. Koupíme si knížky, ať to máme všechno takhle krásně připravený. A nic dalšího se nekoná. A teď to bude jako její standardní, řekněme, průchod, takže tady asi neočekávajte žádný velký zázrak. Já se samozřejmě budu pokoušet projít tím normálem tak nějak, ne úplně nějak jako úplně fofrem, to samozřejmě ne, ale řekněme trochu rychleji. Takže uvidíme, jak to půjde. Pokud hrajete na offline režim, tak samozřejmě jako vždy u každé takovýhle postavy doporučuju zapnout si okamžitě, jak to jde, tak si zapnout hru vlastně na mod vyššího počtu hráčů, protože vám to neskutečně usnadní tu situaci právě hnedka z toho kraje. Tak se Sorcererkou samozřejmě už budeme muset zvedat klíče, ne jako u Asasinky, u který klíče sbírat nemusíte, protože Asasinka je prostě zlodějka, takže žádný klíče nepotřebuje, má svoje pak klíče, kterýma otevírá bedny úplně normálně. Takže to je jenom na připomenutí, to jste asi měli možnost vidět v mém průchodu s naší Trapsinkou, takže rozloučil jsem se s ní teda trochu nerad, ale není to samozřejmě na věčný časy. Určitě se k té postavě budu postupně vracet, jen mě samotného teďka dost zajímá vlastně, jestli ta kouzelnice, vlastně jakoby ten deficit těch levelů a toho progresu v té hře nedožene, ne-li předežene právě díky tomu Thunder Charmu, protože ta Trapsinka má přeci jenom problém, že tím Thunder Charmem nedisponuje a ten rozdíl skutečně může být velmi brzo znát, protože ta kouzelnice je často velmi silná, nejenom co se damage týče, ale i co se týče toho Magic Findu. Tak dáme tady nějaký bodíky i do síly, protože tu sílu budu potřebovat jednak na, samozřejmě na armor, a to je taková klasika, ale druhak na pásek, protože opasky chtějí ty základní, trochu lepší opasky, chtějí 25 síly, což já v tuhle chvíli prostě nemám. Tak, Corpsefire se svým spektrál hitem bude trošku problém. Tak, nevadí, zbytek už se sundá standardně Charged Boltama a vidíte, že už i tady vlastně ty Charged Bolty docela stačí. Když to uděláte trochu chytře, nalákáte je trochu na sebe, tak se to vlastně docela i dá. Tak, sebereme nějaký tady zbytečnosti, ale fakt to jako není úplně nutný a hledáme tu, ano,
posledního, ne. Ještě jeden, one monster left, ještě jeden někde. Už ho slyším. Už ho slyším, zombíka, a je hotovo. Tak, šup. Pěkně rychle do města, další skill point k dispozici. A to se vyplatí. Tak. Splněno. Splněno, quest samozřejmě Charged Bolt. Nemá smysl dávat bodíky do něčeho jiného. Samozřejmě potom v pozdější fázi chcete určitě teleport nutnost. Dá se použít potom i ta telekineze k něčemu, ale do té určitě neinvestujte víc než jeden bod. A jde se tak nějak postupně směrem k tomu lightningu, ale stejně většinu času využijete jenom ten Charged Bolt a pak se to skipne právě, swapne právě na ten Blizzard na 24. úrovni, ideálně možná trochu později. Takže uvidíme i co se týče nějakého časového rozložení, jak to bude vlastně vycházet. Že v tuhle chvíli úplně nevím. Tak tady já si dám throw, protože tam nechceme nic a jdeme po maličku, po lehoučku. Tak samozřejmě ten rozdíl mezi běžným průchodem třeba za trapsinku a tady za kouzelnici je úplně diametrální, protože už jenom ta rychlost toho pohybu je velmi znatelná, znatelný rozdíl. Hele, klíče, výborně. A je to celkem logický, protože ta trapsinka, že jo, má ten burst of speed, takže i v tomhle směru to má pak snazší. Tak, výborně. Když jsou u sebe ty monstra, tak mě to právě vyhovuje kvůli těm Charged Boltům. Ty Charged Bolty skvěle fungují právě jako nějaká, jakoby brokovnice. Že vlastně ty Charged Bolty, Charged Bolty se sčítají vlastně s tím, jak je kouzlíte na jednom místě. Tak, Charged a jdeme dál. Přemýšlím, jestli se nevrátit k Blood Raven, ale není to nutný. Udělal bych to asi až v pozdější fázi hry, že teďka ty Charged Bolty nejsou tak silný, abych jí tam velmi rychle zabil. Takže tam já se nepotřebuju nějak u ní výrazně zdržovat, proto pro mě je teďka lepší to tady takhle jak si jakoby proběhnou trošku rychleji a nějak se tady výrazně nezastavovat. Tak super, tady bude Bishibosh, toho si zabijem, protože z toho bude docela dost zkušeností. Odstavka Quilted Armor. Takže by to nebyl Bishibosh je vlastně v Cold Plains, já už jsem na Stonefield, OK. Tak. Nic se neděje. Ale super čestka, skoro. Tak, byl by docela dobrý. Takže vidíme Rakanishua. U toho Rakanishua vždycky to říkám, dávejte pozor, protože Rakanishu má Lightning Enchanted, takže tam musíte dát pozor, aby vás nezabil. Když si stoupnete hodně blbě, tak přesně vidíte, co se stane. Tak, takže to chce trošičku jako odkajtovat takzvaně. Ale když to zvládnete, tak jste vlastně úplně v pohodě. Tady jedem dál. Teď si potřebuju najít ještě waypoint, tak dáme na 20 a pak ještě 25 později, aby jsme měli 25 cílů, aby jsme měli na základní armor a opasek trochu lepší a tím bych do síly asi
na nějakou dobu končil, protože tam já nepotřebuju v podstatě nic výrazně měnit. Tak, výborně, Stonyfield a můžeme pokračovat do Underground Passage. Láska z pasáže bude asi taky poměrně rychlá záležitost. Tam, jak je to koridorový, tak vlastně ten Charged Bolt je opravdu výrazný, protože to tam můžete s tím snadno proběhnout. Právě tím, jak ten Charged Bolt funguje jako nějaká jako brokovnice, tak každý to monstrum si do vás takhle jako krásně ještě naběhne. A můžete toho jako využít. Nejenom, že to potom snadněji zabijete, ale hlavně tím naberete spoustu zkušeností. Takže velmi rychle. Takže i v té Underground Passage se dá vlastně nazbírat docela dost úrovní, když máte trochu štěstí. Což vypadá, že já bych mohl mít. Tak nějaký unikát. Unikát 500% zkušeností, takže taky dobrá záležitost. Tak, tady trochu nepříjemnost, že jsou tady nějaký archeři, ale s tím nic neuděláte. Samozřejmě, pokud bych se cítil nějak ohrožený na životě, tak bych si mohl doběhnout normálně do Burial Grounds za Blood Raven a mohl bych si samozřejmě vzít tu lučišnici jako žoldačku, která by mi to tady trošičku vytankovala, ale není to úplně nutný, ta kouzelnice přece jenom má jakoby tolik damage, že si vystačíte sami a nemusíte se ohlížet vlastně na to, jestli za váma někdo je nebo není schopný přežít, takže vůbec bych se toho nebal, fakt není nutný se toho nějak děsit. No, když už jsme tady, tak vezmu ten druhý level, zkusíme, jestli tady něco nebude, ale dost o tom pochybuju. Tak, podíváme se do bedny, jestli tady něco je. A bedna je nahoře tentokrát, dobře. Nevadí. A to, když si vlastně vezmete ten teleport, tak záleží opravdu čistě na vás. Můžete si ho vzít už poměrně brzo. Tak je tady jewel, mana, tohle, klíče, to by šlo. No, lepší než drátem do oka, ale není to něco, co bych vysloveně potřeboval. Takže záleží čistě na tom, jak rychlý vlastně v tom průchodu chcete být. Není to opravdu nějak výrazně nutný brát si ten teleport brzo, protože jednak nemáte v úvozovkách ty jako pořádný požadavky na to, abyste ho používali, což je většinou množství many a rychlost kouzlení, takže to většinou jako hráči v tuhle tu dobu nesplňují, takže nemá smysl to nějak výrazně hrotit, protože byste tím akorát zbytečně riskovali, že někde umřete. Ale samozřejmě ten teleport si můžete vzít jenom jako situační záležitost, když se právě dostanete do úzkých. Protože někdy zkrátka se dostanete do situace, ze který se nedá dostat úplně snadno a tam ten teleport skutečně může být k nezaplacení. Tak, posledních teda 5 do síly, ať máme 25 a tady už si můžete vlastně vybrat, jestli chcete investovat do něčeho jiného, ale já v tuhle chvíli investovat do něčeho jiného nebudu, budu opravdu dál, i když Static Field bych si jeden mohl vzít. Jeden static field si vezmeme, dáme to tady takhle. Ten důvod je ten, že až bychom doběhli na Andariel, tak proti těm bossům vždycky static field funguje úplně zázračně, protože static field ubírá vlastně životy procentuálně, to znamená, že nezáleží, jak je to monstrum silný, ale záleží na tom, kolik má životů a tím pádem ten static field, čím silnější to monstrum proti vám je, tak ten static field je o to účinnější, že docela jako zvláštní zase paradox u některého skillu, ale it is what it is.
Ale vidíte, jak brutální vlastně ten damage ta kouzelnice hnedka na takhle nízkém levelu má, jo. To se vůbec nedá, vůbec se to vlastně nedá měřit s těma ostatníma charakterama třeba na blízko, protože nejenom, že máte solidní damage takhle proti jako single cíli, ale hlavně máte ten area efekt, který vám vlastně zaručí to, že vlastně dáváte těm monstrům plošný damage. A to je úplně někde jinde než u těch ostatních postav, takže tady stačí opravdu jedno kouzlo a máte většinou jako vyřešenou situaci. Teda Arctic All Resisty, ale tak jo, proč ne? Ty resisty se hodí. Tady jaký nemá cenu se zadržovat úplně nějak výrazně u nějakého jednoho dvou monster, ale lepší je právě to takhle jako šikovně proběhnout skrz ně, nalákat jich na sebe víc a potom tam do nich pustit ty Charged Bolty, protože ty Charged Bolty vypouštíte právě ve větším počtu, takže čím víc těch monster v tu chvíli kolem vás je, tím pravděpodobnější je, že dáte ten plný damage, nebo plný potenciál toho damage, který u sebe máte v tu chvíli. To, že se vám takhle rozbíjí věci, v podstatě vůbec nic neznamená tady v tu chvíli, takže toho se nemusíte bát, to je naprosto standardní záležitost. Ty předměty stejně pak vyměníte velmi, velmi záhy, velmi brzy, takže toho se nebojte. Kor, když to není vaše první postava, máte peníze, máte dost pravděpodobně i připraveny nějaký další předměty v bedně, takže není nutný se nějak zatěžovat tím, hledat předměty, farmit nějaký předměty, takže většinou to nemá nějaký větší význam. No, docela pěkný zkušenosti, akorát teda nepříjemný damage samozřejmě, ale To jsme záhy vyřešili tímto krásným způsobem. A hnedka tady vidím i Treeheada, takže si pro jistotu hodím TPčko, protože Treehead bývá dost nepříjemný tím, jaký má damage. Tak, už běží. Tady ty Charged Bolty skutečně právě vidíte, krásně zafungujou jako ta pomyslná brokovnice, jak jsem říkal, takže to vyřešíte zase jednoduše. Tak a vezmeme si teda scroll a jdeme si najít waypoint, to je teďka nejdůležitější šup. Hra nám v tomto jde poměrně na ruku, easy money, takhle nám to pěkně přeložíš. Tady nic zajímavého asi nemáš, co? Requirements minus 15, no to je sice hezký, ale to já vůbec nepotřebuju. Klíče máme na plnej, takže prodáme přebytek. Přebytek, dobytek, nábytek a dáme trochu pořádek v inventáři, aby nám z toho necukaly koutky. A to je vše. Tak, vrátíme se tedy opět zpátky na Stonyfield a jdeme si pro Kaina. Jako člověk musí opravdu uznat, že ten normál, čím víc postav odehrajete, tak tím víc přijdete na to, že ten normál je skutečně spíš velmi easy, že to je fakt jako jednoduchý, čímž nechci říct, že by Diablo 2 bylo nějak výrazně těžký jako obecně, ale zkrátka ten rozdíl v těch úrovních, v těch obtížnostech je opravdu takhle brutální, když to potom vidíte s odstupem času. Což vás třeba běžně ani nenapadne, ono potom, když hrajete jenom za pár postav, tak si to třeba vůbec nevšimnete. A až ve chvíli, kdy právě takhle rozehrajete postavu novou, tak si všimnete toho, že opravdu ten rozdíl tam je skutečně dost velký. Tak. Tady vždycky říkám, první je priorita zachránit Kaina, ale samozřejmě záleží
jestli si tady můžete dovolit trávit nějaký čas nebo ne. Pro mě to není zas až takový problém. Já se takhle udržím na dostřel. Takhle vezmeme si další charged bolty a můžeme to takhle tady to trošku ještě potrápit. No, Griswold, samozřejmě můžete ho zabíjet, nemusíte, záleží čistě na vás. Já to schválně zkusím, ať vidíme, co z něj vypadne. Nevypadlo z něj samozřejmě vůbec nic, což je taková klasika. A s novou postavou je skvělý to, že vlastně začínáme sbírat zase nějaký chipped drahokamy, který jsou potřeba v pozdější fázi hry, ale tak daleko už většinou jste s postavama natolik vysoko s levelem, že už vám vlastně nepadají ani chip drahokamy. Je to velmi výjimečný. Bych mohl vlastně ještě takhle. Takže asi tak. Kaina zachraňovat samozřejmě nemusíte, pokud by vás to zajímalo. Spousta hráčů taky vlastně dělá trošičku, a nechci říct úplně chybu, ale trochu se diví vlastně, když třeba zapomenou zachránit Kaina, nebo se ho nevšimnou, prostě někdo neví, že tam Kain je a tak dál. Zkrátka jsou různé možnosti, každopádně když se vám to stane, tak nemusíte zase věšet hlavu, nestane se v podstatě vůbec nic, až na to, že Kain vás sice bude následovat do druhého aktu, ale ve druhém aktu za každý předmět a za jeho identifikace bude chtít 100 goldů, takže to je jediný rozdíl. Tak, já už si můžu vzít konečně něco tady, chceme co, síla, level, to je moc. Level 17, level 21, level 29, level 37 a level 43. Takhle to bude pěkně za sebou, takže do té doby můžeme normálně v pohodě farmit. Chodit normálně dál. Tak já si tady vezmu nějaký lahvičky a nevím, jestli jsem to dal do normální bedny, nedal. Tak nevadí. Tak uvidíme, třeba najdem. Tak, a můžeme pokračovat dál. Hele, chipped ametyst. Tak, tady jsem teď utratil manu takhle schválně, protože za mnou je refilling shrine, který můžu takhle krásně využít. A zase, nehledám tady nějak výrazně nějak ty monstra. Když jich prostě chumel na mě naběhne, tak samozřejmě toho využiju těma charged boltama, a jinak to není úplně nutný. Brutové mají v tomhletom ohromnou nevýhodu, protože brutové, jak jsou veliký, tak se jim vlastně počítá ta velikost. Což taky moc hráčů neví, že každý monstrum má vlastně nějakou nastavenou velikost. Podle toho, jak jsou veliký, tak potom třeba dostávají i damage ty monstra. Takže třeba ty velký monstra jsou počítaný vlastně svojí velikostí jako třeba 3-4 políčka, 2x2. A v tu chvíli vy když do něj nasázíte takhle ty charged bolty, tak je úplně easy zabijete. Takže to málo kdy třeba taky hráče napadne. Proto ty kouzelnice proti těm velkým monstrům jsou takhle strašně efektivní. Ať už jsou to teda klasický normální monstra, ale platí to především pro ty bossy. Když se dostanete na nějakýho bosse, ať už je to Mephisto, Diablo, a nasázíte tam ty charged bolty, tak je to skutečně brutální. Tak, tady máme teda baronku, na tu by nebylo špatný zajít, nechám si tam waypoint a pak se k ní třeba vrátím. A doběhnu si asi až do kláštera. Přes Tamoe to takhle vezmeme rychle, protože tady prostě není pro nás nic moc zajímavého. Zase, pokud byste narazili takhle na větší pakl monster, určitě doporučuji je vzít. Jednak jsou z toho zkušenosti, jednak padají lahvičky, ale jinak pokud to vidíte takhle po jednom, po dvou, nemá smysl, minimálně teda na normál samozřejmě obtížnost, se nemá smysl s nima nějak zbytečně obtěžovat. Protože z toho zkrátka nic nemáte.
Jo, takhle, kdybyste našli, když najdete takhle ten kemp, jo, dá se to samozřejmě použít. Ale, jak říkám, není to úplně nutný. Ta sorcererka má takovej damage, že můžete být levelama hodně podlevlovaný. Takže jediný, na co si musíte dávat reálně pozor, je vlastně to, kolik damage potom dostáváte, protože tím, že jste podlevlovaný, tak začnete potom dostávat od těch monster opravdu jako velkou porci damage. Tak, bohužel se mi teda desynchronizuje trošičku hra tady, nevadí, to se občas stává v klášteře. Takže tím, že vlastně jste takhle napřed, tak pak si musíte dávat trošičku pozor, abyste nedostávali moc damage. Což se občas prostě děje. A blbý je, když to ty hráči neví, no, že pak se to vlastně stane a něco vás prostě úplně vymaže na jednu ráno třeba. Tak, já si teda koupím samozřejmě spoustu lahviček, protože je budu potřebovat, a zajdeme si teda na tu baronku. To jako není nic proti ničemu, samozřejmě v této fázi hry to není nějak nutný. A pořád platí tady u baronky stejný pravidlo, jako vždycky, pravidlo levý ruky. Když prostě jdete a vylezete z průchodu, tak se držte podél okraje vaší levý ruky a vždycky zatáčejte nejdřív doleva. Pokud vám to nevyjde, jako třeba tady doleva, tak se vydáte zpátky do předchozí odbočky a vydáte se znovu doleva, pokud to jde, pokud ne, tak doprava. Takhle pokračujete, dokud vlastně to neproběhnete celý až ke vchodu do dalšího patra. Takže tady, když já běžím, tak doleva, tady teda zabiju nějakého garantovaného unikáta. A dostávám docela slušně, protože má fire damage. Tak, ale je z ní level, což je fajn. Tak, děkujeme. Přijďte zas. Staty, samozřejmě teď už jde téměř všechno do vitality, protože je to, co já potřebuju teďka. Tady si vezmeme nějaký věci, skill. Otravuj. A tady ještě by někoho napadlo vzít si warmth, ale bohužel ta mana recovery je tak špatná, že se to vlastně vůbec nevyplatí. A z těch dalších potom, možná Frozen Armor není úplně tak špatný, má přece jenom duration 144 sekund, tak ten si klidně můžete vzít. Určitě ten Frozen Armor je nejlepší z těch armorů, takže ani nemá cenu investovat potom dál do těch dalších armorů, takže pokud jako nutně chcete být si jistější, tak si můžete vzít takhle jeden bodík do Frozen Armoru, dát si ho tam. Jo, prostě zakouzlíte si takhle armor a on vydrží přes 2 minuty na tom prvním levelu. Pokud samozřejmě nazbíráte ještě, hele, co bych mohl vzít. Pokud pak ještě v průběhu najdete další věci, které vám přidávají skilly, tak jenom vlastně tím prodloužíte tu dobu trvání toho Frozen Armoru, takže jenom dobře. A jak jsem říkal, tady není nutný se nějak zastavovat. Pokud je to vaše první postava, tak určitě není špatný to trošičku víc vyfarmit. I tady dole potom sebrat ty goldy, protože ta první postava vlastně nemá že jo, přístup k těm penězům, což potřebujete. Zabít tady, au. Jasně, Fire Enchanted, taková je klasika. Hodně monster na té normál úrovni má právě Fire Enchanted, takže toho se úplně neděste. Je to dobrý v tom, že spousta postav na těch prvních úrovních sbírá právě třeba Fire Resisty, takže potom vlastně to máte i o to jednodušší. A akorát jediný, na co si musíte dát pozor, tak je skutečně to, aby
abyste na tom monstru jakoby nestáli. Když ho zabijete, třeba tady jsem zabil teďka baronku, tak nesmíte stát jakoby na té potenciální mrtvole toho monstra, protože když tam budete stát, tak ten výbuch té mrtvoly je počítaný taky jako fire damage, který by vás mohl zabít, kdyby vám třeba nezůstalo dost životů po tom boji. Takže to je trochu nepříjemný, zase nováčci nebo spoustu takových jako začátečníků tohleto neví a myslí si, že to je vlastně jenom jako na efekt, ten výbuch, ale opak je pravdou. Je to takový poslední pozdrav těch monster. Jasně, nic. A tady já teda koupím svitky, blitky a tady si odložím jenom takhle jako v rychlosti někde nějaký odpad. Takhle. Taloruna určitě na normál není špatná z countessky. To zase. Vlastně musím přiznat, že je docela milý překvapení. Tak a můžeme pokračovat dále. Takže Outer Cloister. Tady nemá co se zdržovat. Pokud byste tam viděli unikáta nebo takhle na vás běží, tak samozřejmě ten jeden, dva spely nikoho ještě nezabili, takže taky možný to dělat. A jedeme dál. Děkujeme. A krásně otevřeli. Samozřejmě čím dál jste, tak tím potom častěji nacházíte i ty lahvičky na manu, takže se vám usnadní vlastně to spamování kouzel. Ze začátku je to trochu nepříjemný, že to trvá dlouho, než ty lahvičky začnete nacházet. Jednak v tom počtu a jednak v té kvalitě, tady vidíte Miner Mana je něco, co úplně nepotřebuju. Ten spaty mi to fakt nevytrhne, protože to je jako jednu lahvičku, dvě kouzla a můžete pít znova. Takže to nemá úplně nějaký velký význam. Tohle je nepříjemné. To jsem sotva přežil. Sotva přežila teda, jsem měl spíš říct. A multiple shot. Říkal jsem si, jestli to nebude nějaký problém a... Takovýhle monster zase je trošičku lepší, i když nebezpečný, bejt těm monstrům blíž. Zase jako paradox, který byste řekli, že se úplně nevyplatí, ale právě díky tomu area efektu toho Charged Boltu je to výhodnější, protože těch Charged Boltů do toho monstra nasypete zkrátka víc. Tak a začneme dál, takhle pokračujeme. A zkusíme najít ještě, minion, ok. Nějaká unikátka. Tady už jsem tady taky teda. Tak to teda tady zabijem. Docela překvapivý teda, že jsou tady takhle skrytý, ale nějak mi to teda nevadí. Je to ideální místnost právě pro tyhle ty kouzelnice, protože ten area efekt dokáže vyčistit tu místnost relativně rychle, i když je tady těch šamanů prostě dost a jsou to navíc šampioni, takže samozřejmě je nepříjemný, ale vyčistit se to dá. A prostě vidíte, že tý many požere skutečně jako povela. Ale vyčištěno, heal, nějakou lahvičku hned vypít a vyzbírat si tu manu, která tady padá. Tak, no a je z toho, já nevím, skoro půlka levelu, jo, takže tady vidíte, že tak i takováhle jedna místnost se hodně vyplatí, i když je to trochu třeba nebezpečný.
tak se vyplatí se tam trošičku zastavit a něco z toho získat. Tak uvidíme, co kovář. Samozřejmě vždycky je trochu nebezpečný. Na kováře můžete zkusit použít i static field, akorát u toho static fieldu na začátku je trochu nepříjemný ten dosah, protože tím, že vlastně zvyšujete level static fieldu, tak zvyšujete ten jeho dosah. Na té první úrovni, když se podíváte, radius 3,3 yardy, to není nic ideálního. Pokud se tomu monstru samozřejmě nablízko nevyhnete, tak je to lepší než nic. Tam pak ale hrozí samozřejmě i to, že to monstrum vlastně vám ruší ty kouzla. Že ve chvíli, kdy vás monstrum dostane vlastně do toho stavu faster hit recovery, nebo obecně do hit recovery, tak vám vlastně zabrání tomu, abyste mohli kouzlit kouzla. Takže bacha na to, abyste toho těžce nelitovali. Tady úplně perfektní studánka, teda musím říct. Tak. Vylákáme si ho ven, vezmeme další charged bolty a rozjedeme to tady takhle. Jo, takže zase nemusíte ho úplně nutně zabíjet. Ale já bych řekl, že se to rozhodně vyplatí. To jeho extra strong si musíte dát pozor. Ve chvíli, kdy vás jakoby chytne, tak to není úplně dobrý. Takže párkrát musíte takhle jako poodběhnout, abyste se ho zbavili. A když se vám to podaří, tak jste v cajku a můžete normálně frčet dál. Tak. Takže Malus Maleficarum máme taky. Ne, samozřejmě je to Horadric Malus. Malus Maleficarum bych jako čarodějnice, jako kouzelnice určitě nechtěl teďka vidět. A jdeme dál. A to jsem psal zbytečně, nevadí, stane se. A jdem. Mně došla stamina zrovna. Tak, nepříjemnost, mají tam Cold Enchanted, takže... Takže se to snažím tady nějak jako ukajtovat, ale to asi nebude tak jednoduchý. Co je dobrý na tom... na tomhletom, když jste zmražený. Když se jako těžce dá říkat, že by to bylo teda dobrý, jo, ale... Zkrátka ten stav, kdy jste zmražený, tak má jednu pro kouzelnice výhodu. A to je to, že to zmražení neovlivňuje rychlost kouzlení. Proto je kouzelnice s tím teleportem tak strašně dobrá, protože i když jste vlastně zmražený, tak můžete normální rychlostí dál kouzlit kouzla, jako je teleport, jako jsou další kouzla s damagem. Takže to v tomhletom má skutečně ta kouzelnice ohromnou výhodu oproti ostatním buildům, kde naopak právě to zmražení, to Be Frozen, je vlastně jedna z nejnebezpečnějších věcí. Samozřejmě na čím vyšší obtížnost, tím je to horší. Tak, duchové jsou nepříjemný, protože vyžírají manu. Se s tím člověk musí nějak popasovat. Bohužel teda taky jako úplně nemám úplně moc lahviček, takže to vypadá na brzkou cestu do města. Pokud bych teda tady nezakopnul třeba o waypoint. No a tady teďka třeba vidíte, že už docela dostávám i hodně damage. Je to samozřejmě tím, že je to elementální damage, takže na to působí rezisty, kterých v tuhle chvíli opravdu jako nemám moc. A bohužel tady nepadají ani lahvičky, takže mi nezbývá nic jiného, než se portnout do toho města. Nedá se svítit.
Yes. Asi holka nic moc nedáš. Takhle. Plníme tady. Pár lahviček takhle. Pár lahviček takhle. Takhle, tak. Desátý level, to je docela dobrý. Andaril zabít je tak někde mezi 13, 14 třeba, pokud by to šlo. Zase určitě nemá smysl to hrotit, ale zase na druhou stranu nemá smysl se tady nějak dlouze zdržovat. No, co je nepříjemného na tom Thunder Charmu je samozřejmě ten level. Vidíte, level required 75. To je velmi, velmi nepříjemná záležitost, takže bude nutný nějak dosáhnout nejdřív toho levelu 75 a od toho se potom odrazit, ale myslím si, že u té sorcererky to není zas až takový problém. Tak, ano. Já vím, že na mě čeká Andy, ale to nevadí. Tak teď nevím, na kolikátém levelu můžu mít teleport. Dobře. Jestli je to 12, nejsem si tím stoprocentně jistý, abych vám nelhal. Každopádně já si ten jeden level do toho teleportu samozřejmě až budu moc tak dám, protože třeba tady teďka, když vidíte mapu, tak jsou chvíle, kdy vidíte třeba vstup do další lokace. Jakoby tady za rohem a abyste se tam nemuseli vlastně dlouze nějak jako obcházet třeba z druhé místnosti, tak je leckdy mnohem snazší tam právě zakástit ten jeden teleport a jste tam v podstatě hned, takže to je výhoda toho teleportu na těch nižších úrovních, na těch vyšších samozřejmě je to už potom vlastně náhražka za běhání, že v podstatě jenom se teleportujete z místa na místo a už se někde zbytečně nezdržujete. Tak tohle je nepříjemný. Unikátní duchové vždycky dokážou zatopit. Ale zároveň dají dost zkušeností, takže. Takže proč ne? Tak, pardon. No, many zatím je opravdu málo, ale to se holt nedá nic dělat. Cokoliv, co najdete a má na sobě manu, tak určitě doporučuji využívat, protože ta mana je k nezaplacení. Tak, tady se zdržovat nebudeme. Jo, tady vidíte jedno, dvě kouzla a je tu hoš, takže. Takže pohodička. No, tady už to pohodička nebude. Hlavně ty kouzelnice strašně pomalu pijou ty lahvičky. Když je to ještě navíc minor healing, tak tam strašně dlouho trvá, než ta lahvička se jakoby vyplýtvá, když se vypije. Je, a on má dokonce ještě teleport. No určitě zabít vždycky ty slabší, pak si naběhnout k tomu hlavnímu a zabít jeho. Nedá holk nic dělat než takhle. Ja, unikát, jasně, ten tady je vždycky. Už jsem to taky několikrát vlastně ukazoval a říkal v těchto videích, takže
To taky asi nikoho už nepřekvapí. Jsem dostal pořádnou ťavku. A prokletí a Cold Enchanted, no, tak to je velký špatný. Tak, dám to i trochu do dexterity, protože pak budu potřebovat na rukavice. Tak, a kde je zmetek? Tady někde vzadu, co? Ještě tam po mně střílí nějaký ty lučišníci, jo, takže to je jako super kombinace, že by toho jako nebylo málo. Tak, naštěstí jsem se vyhnul celkem u mě, ne u tebe, ale u mě, jsem se vyhnul krásně tomu příchozímu damage od toho Cold Enchanted. No, to mi asi úplně nepomůže v tuhle chvíli. Ne, takhle. Chci se tady jenom podívat, ty ultrazisty, no nevím. 315 enhanced damage, docela zajímavý, že kdyby tohleto, kdyby tenhle ten armor člověk vlastně povýšil na, ježnáši, povýšil vlastně na elite verzi, tak by to vlastně actually mělo docela dobrý armor. To je docela zajímavý. Nad tím jsem teda ještě asi takhle nikdy neuvažoval, ale kdo by to taky dělal, že jo, protože ta investice těch run by byla úplně extrémní. A do té doby většinou najdete mnohem lepší věci než nějaký jako Arctic Armor, takže to taky zase není na druhou stranu žádná velká věda. Výborně, lahvička. Unikát, tyjo, těch unikátů tady bylo docela dost. Tady je fakt nejhorší to, když vás ten unikát skutečně dostane do toho hit recovery, že pak vlastně nemůžete jako nic moc dělat, ani kouzlit právě, a dost to jako bolí. A tím, že tady nepadají light lahvičky tak často, jak bych potřeboval samozřejmě, tak to není úplně OK. Zase duchové. A dokonce prokletí, no, tak to je teda prokletí. Tak, krásně to vyšlo, našli jsme dokonce i nějaký amulet. Lightning resist síla, no, to není něco, co bych úplně nutně potřeboval, ale budiš. Jdeme dál. No, tam jsem asi možná mohl zkusit od toho vchodu jít doleva. Tam to pravidlo levý ruky možná mohlo zafungovat, ale teď už je pozdě to zkoušet. Nemá smysl se do takových lokalit vracet. Jedině teda v případě, že opravdu jako najdete vlastně konec mapy. Jo. To je jako samozřejmě výjimka, ale ne vždycky zkrátka najdete tu správnou cestu, ale nemá smysl se potom třeba přes půl mapy vracet jenom kvůli tomu, že jste si uvědomili, že jako hele, co kdyby možná se moc tady jako nehraje, prostě buď to v tu chvíli vyjde nebo ne, a nemá smysl se skutečně jako dlouze někam vracet, takže určitě nedoporučuju. Prostě buď jdete správně, anebo ne. Takový jako zásadní takový pravidlo, asi kterým bych se řídil. A samozřejmě někde je to snazší. Viz Countesska, pravidlo levý ruky vždycky funguje u ní, takže tam samozřejmě je to trošičku jiná písnička, ale
co mě ještě tak napadá, určitě River of Flame, taky takový místo, kde se moc splíst jakoby nedá. A většinou, když už jako běžíte nějakým směrem, tak buď poznáte, že běžíte špatně, ale má cenu to jako doběhnout až do konce, viz kovář nebo super čestka. A nebo zkrátka si v tu chvíli můžete hodit třeba Town Portal a od toho waypointu, který je na začátku River of Flame, můžete vlastně běžet jinudy, takže to potom úplně jako neprohýříte ten pohyb, řekněme. Tak 6 až 8 damage se nezdá jako moc, ale těch charged boltů skutečně jako lítá poměrně hodně. Takže když se to nezdá, tak ten damage je ve výsledku velmi solidní. Jediný, co prostě chybí, tak je ta mana a fast rate recovery, no. U té kouzelnice je tohleto na začátku velký problém. Samozřejmě vedle samozřejmě klasický staminy, že jo, který potřebujete vždycky mraky s každou postavou a moc s tím jako nejde udělat nic. Tak, tady mě naštěstí nevyžral úplně celou manu. No, ten už téměř, jo, takže jsme na dně, jsme zase vycucený, ale tady já doufám, ne. Tak trochu jsem doufal, že tady bude právě vstup a opravdu to vypadá, že ten vstup byl naho, hnedka, ne naho, byl na kraji, hnedka po vstupu vlastně ze schodů. No, tak to tady budu muset oběhnout celý. Tak se aspoň podíváme tady, co je v čestce, nic. Smolík, to se občas stane. Jak jsem říkal, nemá cenu, když si to uvědomíte, určitě se kvůli tomu vracet přes celou mapu, ale tak to hold je, no. Bych si tady zkontroloval vlastně tenhle ten kousíček mapy. Mě to tam napadlo, když jsem tam viděl ty žluté dveře, tak mě to jako trklo, že by to asi mohlo být zrovna tam, ale amoled. Že by to zrovna mohlo být tam, ale už jsem byl po té mapě zkrátka moc daleko, abych se tam vracel, takže whatever. Tak téměř další level. Nic, bavíme se toho, jedna energy, no, tak to mě teda opravdu jako nezachrání. A tak, lahvičky. Tak. Pár lahviček. A co čekáme? 17. level teda potřebujeme. A pak se uvidí. Pak se tedy uvidí. Nebo taky ne. Tak, tady už si nejsem úplně jistý, jak to bude vypadat, takže si nahodím Frozen Armor. Možná trochu pomůže. Tady většinou se já aspoň osobně nezastavuju nějak výrazně. A na Bone Ashe se vždycky tak jenom mrknu, ale ten má v drtí většině případů Immune to Cold. Takže pak záleží na tom buildu, s jakou postavou sem jdete. Bacha na ten jeho výbuch, dokáže taky potrápit a hlavně tím, že to je poison, na který v té době většinou hráč nemá vysoký rezisty, tak bacha na to, dokáže ubrat hodně životů tím poisonem, takže aby se vám pak nestalo, že zbytečně umřete. A jde se hledat vstup. Tady samozřejmě hledáme vstup do druhého patra, protože druhý patro je pro nás důležitý kvůli waypointu. Tak, došla mana. To je taková klasika. Tady já jsem radši poodběhnul, abych to tady vyřešil. A
Až na 18 je teleport, OK, takže v tom případě já pokračuju normálně v Charged Boltech. Nemá smysl tady šetřit na něco jiného. A tady vidíte vlastně, v čem je ten Frozen Armor dobrý, že ty monstra, který se k vám snaží takhle dostat rychle na blízko, tak tím vlastně zaplatí životem. Protože je to krásně zmrazí a vy pak dostanete tu šanci rozdat ten damage. Což je právě super, takže sice ten Frozen Armor jakoby nedá nějaký výrazný damage, ale pro vás je právě stěžejně důležitý to, ten takzvaný crowd control, to CCčko, který vlastně udělá to, že to monstrum nemůže útočit dál, zůstane stát na místě. Což samozřejmě v kombinaci s tím, že mu pak během pár vteřin rozdáte ten damage, tak je to ideální stav, který ho chcete dosáhnout. Tak, tady by nebylo úplně blbý najít si waypoint, kdyby se něco podělalo. Ale samozřejmě konec světa by to nebyl, kdybych o něj nezakopnul, tak se jako prd stane. Tyhle ty skupinky monster já se snažím zabít, protože je za to docela dost zkušeností, který v této fázi ještě pořád docela potřebuju. Každá zkušenost je dobrá, tak rachové jsou nepříjemným, mají hodně životů. Taky dokážou docela potrápit. Tak doufám, že běžím správně. Vidíme. Tak tohle je super místnost. Doporučuju se do ní vždycky podívat takhle rohová, protože tam bývají tam šampioni, což v tomhle případě teda jsou. A jsou to arachové, což není zrovna úplně nejlepší, ale... No a tady to vidíte, kolik mají toho damage, takže na to si člověk musí dát trochu pozor, ale zas na druhou stranu za ty arachy je nejvíc zkušeností tady, takže má to svoje pro i proti. Tak, healing. A... Tak. Tady vidíte, že ta mana lahvička, ta vlastně minor mana, nestačí na to běžný kouzlení, že vlastně nestíhám jakoby dostatečně rychle tu lahvičku pít a zároveň kouzlit, což je právě pro kouzelnici dost výrazný problém a častý problém takhle na začátku, že vlastně ta lahvička, než se spotřebuje, tak vy stíháte kouzlit rychleji, takže to je trochu nepříjemný. Bohužel jsem teda běžel špatně, takže taky je nepříjemný, ale aspoň teda jsou za to nějaké zkušenosti, no, když už nic jiného. Tak a máme tady waypoint, takže jak jsem říkal, určitě ne k nezaplacení. Poison length, spíš dám 5 do síly a zbavím se potom postupně toho amuletu, který mám. Ten pak potřebovat už nebudu později. No, tak tohle to teda není pěkný. Arachové s fanatismem rozhodně není něco, na co bych tady chtěl narazit. Ale naštěstí to můžu vyřešit takhle. Easy, pohoda. Je to dost zkušeností, jak vidíte, patro půl levelu, možná víc. Asi spíš záleží, jak moc poctivě to člověk vyčistí, to patro samozřejmě. V mém případě to je tak zhruba půl levelu, což je docela dobrý. Když si to člověk spočítá, kolik levelů vlastně musíte projít směrem k Andariel, tak se dostanete třeba na nějaký číslo 8. Ta záleží samozřejmě, z jaký lokace to počítáte, ale řekněme, že kolem běžných jako 8 lokací musíte proběhnout.
než se k ní dostanete od toho, řekněme, úplného základu, takže tam pak vlastně, když si spočítáte, kdybyste byli na téhletý úrovni, tak než k ní doběhnete jenom skrz tyhle patra, tak jste vlastně o nějaký třeba 4 úrovně vejš, takže když si proběhnete ten venek za nějakých jako 8-10 úrovní, tak potom vlastně z toho logicky vychází, že na Andariel jdete na nějaký cca 12. až 14. úrovni, ale jak říkám, záleží hodně na tom, jak moc se zdržujete v průběhu nebo ne, jestli potřebujete něco najít, nebo jestli máte připravený nějaký předměty a tak dále. Tak, tady žádná změna, jenom lahvičky. Bohužel jsou to všechno ty minor lahvičky, jak říkám, je s tím trošičku potíž, že to nestíháte moc pít, takže to je trochu nevýhoda, řekněme, na tom startu. Ale čím dál ta sorcererka potom vlastně je v tom příběhu a na těch mapách, tak tím silnější potom je, takže to zkusíme tudy. Ještě tady unikát, jo. To teda není. To teda není úplně dobrý. A má samozřejmě prokletí, takže dvojnásob nepříjemný. Naštěstí takhle, když je hodně nablízko, tak ty charged bolty skutečně už rozdají hodně toho damage, ale prokletí teda není pěkný, no. Taky možná trochu výhoda a štěstí vlastně v této fázi je to, že to prokletí, aspoň na normál, nevydrží dlouho. Tak mrknem, tady nic, ok. Takže to je jediný takový trochu štěstí v neštěstí, že to prokletí aspoň nevydrží nějak dlouho. Ne jako třeba na Hell, kdy opravdu to musíte jako hodně drtit. A jde se na Andariel, no. Asi nemá smysl nějak se tam dlouze zdržovat. Bude to teda trochu nepříjemný boj a bude to trvat dlouho, ale jestli je to teďka takováhle investice, tak se to potom oplatí zase jinde, takže ono je to vcelku jedno. Tady dokonce auto. Extra fast, ok. I need mana, pořád mana, já vím, že jo, a antidot, jasně, tohle. Tak, dám si 5 bodíků do síly, abych pak mohl nosit ten armor. Možná trochu chyba, teď jsem vyplácal hodně many. Vlastně dost zbytečně jsem na to vypil velkou lahvičku, která by se mi hodila později, ale na to se nikdo neptá. Co já vím, co to může být. No, výborně. Aspoň něco. Tak, doběhneme si domů. A přípravička na Andariel. Level mám, takže tam na tom se nic už moc asi měnit nebude. Předměty žádný si vzít nemůžu. Nějaký jako speciální proti ní. Tady asi není. Bohužel není nic zajímavého. Takže lahvičky máme připravené. Andariel naštěstí na normál nemá až nějak výrazný rezisty, takže to člověk může zvládnout celá v pohodě. A co tady určitě doporučuji, teda kromě nějaký mana lahvičky ještě, tak koupit právě Antidot Potiony. Protože Antidot Potion vám přidá na půl minuty, jestli se nepletu, tak vám přidá na půl minuty resisty na poison. Tady, když se teďka podíváte a já vypiju jednu, tak mám rezisty o 50% vyšší. Na půl minuty. A stakuje se to, takže čím víc jich vypijete, tím díl vám to vydrží ten efekt.
Proto je to na Andariel tak dobrý. Samozřejmě v průběhu toho boje s ním můžete pít i další antidot poušny, ale není to úplně tak nutný, že v tu chvíli už, když jako dostanete nějaký velký damage vodní, tak je většinou už zbytečný nějak vlastně na to plejtvat lahvičky. Takže tady já se budu chtít ještě zbavit tohohle toho. A teď se zrovna trefila, nevadí, tak já to takhle vypiju, 3 si nechám v záloze. Nyní musíte dávat pozor akorát na ten jeden velký vlastně to jedno kouzlo, řekněme, jaký ona kouzlí. Tohleto, že tím rozdá hodně damage. Dá se tomu jakoby vyhnout, ale musíte být teda hodně, hodně rychlý a hodně šikovný, což já většinou teda moc nejsem, takže se jako omlouvám, že to úplně nevychází. Ježiš. Tak, můžete ji tankovat i na blízko, pokud chcete. Tak, abyste mohli využít ten static field. Já vám teda zkusím ukázat, ale to úplně asi nebude dobrý nápad. Ale jeden jsem tam dal, byl asi dva možná, nevím. Ale každopádně vidíte, že ta kouzelnice na blízko skutečně jako není dobrý nápad, takže tam ji prostě musíte asi nějak takhle jako ukajtovat. Já jsem si dopal asi naběh. Bohužel tady za sebou nechávám spoustu věcí, na které jde jako klikat, jo, což je úplně jako v mém případě dementní, protože to znamená, že se furt o něco zasekávám a to není něco, co bych chtěl. No, ještě navíc stačí kliknout takhle na nějaký předmět na zemi a zase máte problém, protože se zase zaseknete, ale tak to prostě je. No. Někomu zručnějšímu by to určitě vyšlo tady líp než mě, ale whatever. Tak pojď. No, a je to. Hele, amulet unikátní, vezmeme, rubín, jasně, nějaký blbosti. Pilum se snadno prodá, small shield se podíváme, nikde nevím. A tady nemá smysl jako dívat se dál za ní, protože tam, i kdyby tam bylo nějaký unikátní monstrum, tak stejně ta šance, že z ní vypadne něco dobrýho, je tak minimální, že to fakt nemá jako význam. A jenom se tady podíváme, no tady není nic zajímavého, faster block, poison, blablabla, něco. To bych teoreticky mohl vyměnit. Prodáme tohle. No, vydá pěkný rezisty. Life, něco málo many. Ale to je jako dobrý. Za mě dobrý nález. Tak. Naházet lahvičky do toho a to je asi v tuto chvíli vše. A zajdeme si teda ještě pro tu Blood Raven. Co, Bishibosh? Ne, není to Bishibosh, dobře, nevadí. Light heal bych taky light heal pro mě taky není úplně špatný sbírat. Přece jenom těch light lahviček, právě jak jsem říkal, nepadá až jako moc, takže se to vyplatí. Tak tady vidíte i ten důvod, proč na tu Blood Raven jdu až teď a tady, protože mi stačí takhle jedno kouzlo, aby se to tady takhle vyčistilo, abych se nemusel zbytečně nějak zdržovat. Nemám ty lahvičky, to je právě blbý. Tak tady někde by mohl být konečně vstup dole, jo, tady.
Tak, pijeme jednu lahvinku. Dark magic. Jo, to už jo, holka. Jen si plácej. Tak. Je vyřešeno. Kašia mi za to dá Fire Arrow, no zrovna Fire Arrow nic moc. Ale přátelé, klapka, první akt máme za sebou. Nebylo to nic těžkého, taková fofrmušle. Standardní postup, nic těžkého. Imbiu quest si samozřejmě necháme někdy na jindy a uvidíme co z toho bude. Tak, jak jste si mohli všimnout, tak já jsem prodal svoji hlavní zbraň, ale to není nic špatně. Já zkrátka si můžu tady buď koupit nějakou jinou, která by měla třeba manu na sobě, nebo třeba tady můžu koupit Socketed Dirk a můžu do toho zkusit dát třeba i nějaký drahokam nebo nějakou runu. A nebo se samozřejmě, protože mám dost peněz od předchozích charakterů, tak se samozřejmě můžu podívat, co tady vlastně bude prodávat Drognan. Takže u Drognana se dá určitě nakoupit nějaká pěkná třeba hůlka, která bude mít dost many. Nevím kolik, level 25, level 31. OK, to se teda nás netýká, tohle je jenom pro paladina, tohle nic. Tady teď není asi pro mě nic zajímavého. Takže nějaký prachy jsem si dal do inventáře a můžeme se podívat ještě takhle v rychlosti třeba na Drognana, co tady Drognan nabízí. Co hledáme je opravdu jenom nějaká základní hůlka, ve který bude plus mana after each kill, což vidíte třeba tady. Ale je poměrně teda drahá samozřejmě, ale pokud by tam bylo jenom mana after each kill, stála třeba 40 tisíc, něco takového, možná míň, já teďka nevím kolik mana after each kill stojí, ale určitě se to dá najít. Tak to pro tu sorcererku je opravdu k nezaplacení, protože ta mana je opravdu nedostatkový zboží tady. Super je, když máte toho Drognana takhle blízko tomu východu, jako já teďka. Protože když se to stane, tak můžete vždycky jenom vyběhnout rychle tam a zaběhnout zase zpátky. Třeba tady Faster Cast Rate, Cold Resisty, taky možnost to vzít. Ideální kombinace by bylo plus 10% Faster Cast Rate a plus 2 mana after each kill. To by bylo takový jako zlatý kombo, který tady člověk chce najít. Ale jak říkám, nutnost to určitě není. Takže jenom abyste tady zbytečně jako netrávili nějaký prostě enormní čas. Tohle by bylo docela zajímavý, ale 40 tisíc jenom za manu se mi dávat úplně nechce. Mana stolen per hit je mi k ničemu. Takže zkusím najít akorát plus dvě mana after each kill a tak nějak na to prdím. 43 tisíc energy, to by šlo. Podíváme se teda dál ještě, co tady je. A jinak bych vzal tu hůlku, co tam je. Takže tady. No, mě to nějak výrazně nevadí, protože mám peněz dost, takže to je výhoda, řekněme, teďka toho, že mám ještě vlastně jakoby druhý charakter, který už nafarmil ty goldy, takže To je řekněme jedna z těch výhod mít těch charakterů víc. No a příště si dáme teda druhý akt, který by měl být poměrně taky snadný. Uvidíme, samozřejmě many není nikdy dostatek, ale uvidíme, jak to půjde potom, co se týče levelu. Takže mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost. Doufám, že se vám tenhle díl líbil. Bylo to poměrně rychlý a snadný, stejně jako všech postav na normál to tak bývá. Takže se mějte krásně, doufám, že se za pár dní zase uvidíme u Diabla 2, nebo se v mezidobí můžete podívat na nějaký videa z Europy Universalis nebo nově Victoria 3. Tak se mějte hezky a někdy zase na viděnou u Diabla. Tak čau.